Cristo. Vai, vou. Já jsem to nezap, ty vole. Pojď, Majo. Majo, pojď ty. To je on. Right.
tam měl jezden do. Jenom běžu, jak se budeš divit. Ale já to myslím mám. Nemůžeš si dělat všechno. Tady jsi na návštěvě. Jako jako pořadatel, ty vyhodím tady za půl. No tak to máš smůlu. Já ti to zakážu. Přijedem my k vám, tak budem poslouchat zase. Dobrý. Kulik. Já kecej. Dobře to pískáš. Ty vole. Přebeňák. Tady ale trvalo ti to. Thank you.
no. Ale pojďte, pojď. A ještě jeden insight. Já jsem asi ráda, že jsme přehráli, jeli tam. Jde přes ty hory. No, už Roman nadával na ty vajky všude. Je to špatně, protože jsme tady spolu trénovat děti. Thank you.
oběma. Víte, že jsi takový beach boy. Ty jezdíš i v zimě za mnou bez žabka. Na žabkách, jo. Ciao. Thank you.
Ede, moc pěcháš. Jo. Ukáž, jak umíš svítit. Že netrefíš tamhle ten stan, vole. Za jedničku. Ale tamhle zapotem je Jirka. Ale to je on. A jo, to nebyl on. Vyndej to. A jo, buď jeso. Nuda, furt jenom koukat, jak se jiní pálej. Adelka mu včera povolila cigarety, tak já si myslím, že on zalovat nebude. Mohl si koupit krabičku. Ale kouří to všichni. To je pravda. Jakou cigaretu za týden? Dovoluji ti koupit za cigarety. Ale ne. Krabičko. Jak říkal Roman, že na to ne? Já ho koupit za malý. Po pětkách nebyla zjednička naši. Prostě ta báha, kdo je to máš. Co se děje, Oli? Tady je to uklazení.
Thank you.
všude. Ale když jste měli tady balóny a musíte pracovat nohou, tak je to těžší, než to chytit do ruky. Dobře, Pepino! A je tam. Ne, jo. Má je daleké to. Dvakrát. Přesně, zkazila si ty zapínací.
Normal!
Ano, má. Stačí. Takhle to dopadá, když Maja nedá góla. Pojď, Áďo, pojď, pojď. Kolik to je, Bezo? Co? Kolik to je? Jedna, dva, tři. Ale Bezo, to je jedna. Kamže to má hodit dosit ještě jednou? Tam jak je ta lednice. Ne do lednice, vypni lednice. Já budem vypnit. Jen radši jo, vole, že je ukolo, vole. Vypnout lednice, zapnout, dohnout kanto. To bych ty, já vypnu lednice. Když tady měl klíče, jak ty dám ještě klíče, abych to pozavykal, abych nemusel já. Řekni, kde je máš, on tam dojde jedna. Oh,
myslím. Nemusíš jít před tu kameru. Říkej, Matěj. Když jsme to včera večer, tak tam jdu. To má, on nenaučil to rozhodnout. A dělám šalát? Rej. Bacha, sedím u tebe. Bacha, říkám. Na zvratný době, jo? Velikost boty. Ano. Jak to? Tady ty rozměry. To je 38,5. To je dobrá, ale. A chci dělat za nás? Neví, hele, vidět. Vyrobíme ti i dres? Můžeš být Zuzka Juna. Přesně. Vyber si jméno. Míša. Ale co to je za kočičku? Máš pěkný triko. Nebyli spokojení. Neříkali, to je krásný.
Co jim je vůbec do toho? Přesně. Hlad, čo marketická? Co je ta? Co jsi ukradla? Pojď mě o tom vyprávět. To máme doma novýho. Pájo, umíráš. Dobrý. Jsou včera pila rumě a od toho docela. Tam běží, dobře. Bez a rychlý kvůli. Jedno cigáro do mě. To jo, dobrá. To je ještě lepší mixová kvůra. Odo, ahoj. Ale že sobě to vždycky nevzkáš. Máš pro něco dobrýho, no. A nebo to vyléž. Ne, protože jsi šel pozdravit úplně upřímně. Od té doby, co kvůli tebe přichází po zuby, on je to ještě, pod tím je ta cesta, tak mezi tím, jak je ta tráva, takový ten ostrov prostě.
tak tam byl Tomáš Mer. Tak já jsem to prdla vedle něj a vedle mě ještě někdo a všichni zpomněli, jako co byli, že... Takže nechci parkovat, nebo co dělat? Ne. A vy jste si doma taky parkou na trávě, kdyby co? Petra, to je náš trávě. Napsala, ano. Ano. Ale mě, ale oni museli mít doma různý štus. Podle mě, ty ve... Že s tím dali tím práci. No jo. No tak hlavně jim tam... Oni si říká, a bude tady, bude tady hrát turnaj. Co to viděl? Dlouhé to bylo. Tak ty schválně neviděl. Já jsem to tam viděl i živě. Ale samozřejmě jsem to přehrála minimálně pětkrát ještě. Koukám se zadu a ty vole, na metáře. Ale... Partiete. Jako pospíte ve čem aby nevodilo mi vyčem. Asi to hodilo. Akorát tam byla dvojka. Potom. Tam přišla na trojku právě. Ten běžec. Ne, on běžel domů. Běžela jedna domů. No jasně, jediná pája byla na tý doma. Když se řekl, že se hraje domů, tak ty bohu. Všichni to věděli, kromě Hany. Já jsem fakt na to koukal několikrát, pak jsem si vzpomněl na tuhle tu informaci. Zatím vím, že jsem nesílá strašně. On si máme zatím nás všechny. No to jsem si půjdu právě. Jo no, i ty vzadu za tomu Johany, rozhodně ne ty. Já jsem nedostal mě dál, no. Já tam jenom si žil vzadu. Ale já jsem měla dva záběhy na tý jedničce. Ahany. Ahany, no. To je taky aspoň ty čuj. Nikdo. A to je libový video, bá, ta písička tam úplně sedne, prdě na pekáči. Mě to tady hrozně pálí. Ale já byl na obranu Anyho, každý měl by na kometa. Jo, měl by, já ne, měl by. Vůbec nespírám to. Ten guček bude pěkný. Já jsem se nechal do toho guček, šla dopředu. Je to všechno moje chyba. Marky, to za to může. Já jdu do toho, že si kouknu do smyslu. No, by bylo dobrý, co? Vodu. Už tak všechno se napeklo, že jo. Jste hráli myšku? Taky já ještě někde nějaký prázdnisko? No. Ne, ne, a baví vás to vůbec? Já to je hezký po prvním kole. Já se furt prohrává. Hlavně, že se na to tak těšil. Přes. Možná, že se moc těšil. Aby mě to potrávalo. Takhle, přiníš něco do tam tašku, nebo co tam jíst? Já jsem věci. Ale chci, samozřejmě. Já nevím. Ale dobře, já nevím. Tak čau. Popálil ho dneska, ale... Opravdu. Přesně, takže jedno od druhý pálila. Ona jak říkáte, měla hajzlo jenom pro sebe zás. No to tak. Ale on se potřebuje rád a pak už to je samo. No to jo. Tady před kamerkou striptízek jedeme dál, jestli? No, ale jo, no, předtím to bylo hezčí. Já jsem pošlákou rozhodčí příště. Nějakou brně. Mrkvičku. Ne, tak zarostlo jako soště. Ale my nemáme jako jiný, než zarostlý mekvičky. S váma bych chtěl jít na vejlet, ty vole. Za kamerou. To taky jsem důležitý. To baví. Brát! Tak co? Já si rád odpíšu. Na to. A nějak to hledat.